Zdravím vás z e-shopu Hopsej.cz, kam nám dneska dorazila InMotion V11. Je to první pořádně odpružená jednokolka. Takže je to boží a je to fakt revoluce v tomhle dopravním prostředku. Mám pro vás jenom první dojmy, protože jsem na tom ještě nenajezdil jako žádný stovky kilometrů, ale první dojmy jsou takový, že máte pocit, jako když byste měli hodně podfouklý kolo, a krásně to jako vyhladí všechny nerovnosti. První, co jsem si jako na té jednokolce všimnul, nebo co mě překvapilo, jsem si říkal, ty stupačky jsou strašně vysoko, to budou strašně nestabilní. Ale jak jste viděli už předtím, když na to stoupnete, tak ona si pod váma sedne. A ano, myslím, že pořád jsou výš než u standardních jednokolek, ale vůbec ničemu to nevadilo. Jako neměl jsem pocit, že bych byl nestabilnější, fakt jsem si to užíval, je to prostě takový cruiser, prostě jedete po silnici a když je tam nějaká drobná nerovnost, vlastně i kdybyste měli úplně proplý kolena, tak on to krásně odpruží. Příjemný je to, i když třeba sjíždíte nějaký obrubníček, nebo bál jsem se toho, že vlastně ta energie se tady bude ztrácet, když budu vyskakovat obrubníky, ale nakonec s tím nebyl problém. Každý obrubník jsem normálně vyskočil. A pro koho teda tahle jednokolka bude? Určitě pro lidi, kteří si chtějí dopřát pohodlí, pro lidi, kteří neočekávají nějaké velké terény nebo jako nějaký závratný downhill, ale pro lidi, kteří si chtějí třeba i ve městě dopřát prostě víc pohodlí na těch našich českých chodnících, kde je to samá díra. Pakliže samozřejmě pro vás není problém připlatit si za to pohodlí, tak to za to stojí. Opravdu jsem byl strašně překvapený, jak krásný to je, krásně to jede. Pro koho to není? Určitě ne pro lidi, kteří by to chtěli každou chvilku tahat do nějakého poschodí bez výtahu, protože ta váha už není taková, jako že to jen tak vyzvednete. Detaily jako hmotnost, výkon, maximální rychlost, to všechno najdete v popisku na hopsej.cz. Já teď říkám spíš ty naše dojmy. Chtěl jsem říct ještě něco důležitého. Jasně, udělal jsem pro vás takový mini test. Schválně jsem jel na kočičích hlavách na elektrický jednokolce odpružený a pak neodpružený. Takže test odpružené InMotion V11 na kočičích hlavách. Jednokolka. A neodpružená jednokolka s 18-palcovým kolem. A bereme rychlost. Jednokolka. Tak nevím, jestli to bylo vidět z toho videa. Já mám pocit, když jsem se na to video koukal, který jsem natočil, že to nebyl zas takový velký rozdíl, až na to rozklepání větší, ale ten pocit na těch kočičích hlavách je úplně jinde. Takže jestliže jezdíte každý den do práce po místě, kde jsou kočičí hlavy, tohle bude váš nejlepší kámoš. Jestli se vám InMotion V11 líbí, určitě budeme rádi, když si ho pořídíte právě na hopsej.cz. Kdybyste ho našli náhodou někde levněji, neváhejte nám napsat, určitě cenu dorovnáme nebo ještě dotáhneme a budeme lepší. Jestli se vám video líbilo a chcete další, dejte like a sdílejte a hlavně nás sledujte. Já frčím testovat a těšte se nějaký pořádný video z dlouhodobého testování. Ahoj, ať to frčí!